Sponzorom dnešní části podcastu je realitná kancelária envire.sk. Takže je tu další část a pokračujeme s Milanem a já se pokusím navázat vlastně na to, čím jsme končili v té předchozí části, a to je to téma ohledně vlastně nějakého chování klubů a možná i k svazu k hráčům, kteří odcházejí ven. A vlastně já z toho mám pocit, že ty kluby vlastně si těch hráčů všimnou až když dostanou vlastně výchovný od NHL. Složitá otázka. Je potřeba zatnout i do živýho. Někdy. Je to... Jo, jak říkám, už když jsem chytal tak jsem byl s tím systémem znechucený. a to jsme 20 let dozadu, takže ono se toho moc nezměnilo v tom celkovém systému, ale je to samozřejmě problém, protože ono je obrovská výhoda pro ty kluky, čím se i my jako bráníme, protože samozřejmě vždycky vyhrožují ty kluby a vyhrožují svazy a Bůh ví co, to je prostě jedno, to jsou blázni takzvaně. Ale my se bráníme tím, protože máš Evropskou ústavu, máš Evropskou unii a ty máš jasně daný pravidla, že když jdeš studovat do zahraničí, se ti nemůže nikdo zabránit v tom jít studovat. Díky bohu, že tohle existuje. Kdyby tohle neexistovalo, tak oni jim zabrání snad chodit i na základní školu ty kluby, jenom aby tam prostě hráli, aby bylo jenom číslo na té jejich výplatní listině, protože samozřejmě ti kluci, čím více kluků mám, tím více dostávám peněz, národní sportovní agentury, od ministerstva školství a tak dále, dotace a tak dále, a tak dále. Takže samozřejmě, jakmile se dozví, že ten jedinec odchází studovat, tak nemají prostě žádný páky na ně. A to je nejvíc rozčiluje. Takže ale zase na druhou stranu je pro mě nepochopitelný, zase, když se k tomu vrátím, že místo toho, aby to prostě přijali jako fakt, že je tady jedinec, který chce jít studovat, na tom není absolutně nic špatného. Proč by měl mít zakázaný jít studovat? Místo toho, aby ten klub v tom podpořil, ano, se šikovnej, máš třeba tátu ve vysoké pozici, který studoval v zahraničí taky, nebo mámu, která studovala, je třeba psycholožka nebo něco jiného, tak jasně, místo toho, aby to umožnili, běž a kdykoliv se budeš chtít vrátit, tak se můžeš vrátit. Kdykoliv budeš chtít tady absolvovat letní přípravu, můžeš, nebo pre-season na ledě, tak potom by si ty finance v dalších krocích zasloužili, to bez debat, investuj do toho hráče hrozně moc, já to chápu. Já tu rovnici 1+1 chápu, ale prostě jsou jedinci, kteří chtějí jít studovat. Chtějí mít ty druhé dveře otevřený, chtějí mít nějakou druhou šanci, kdyby se cokoliv stalo, protože těch, co půjdou do NHL nebo v jakýmkoliv jiném sportě, půjdou profi a budou se tím živit, je strašně málo. To NHL se dostane od nás procento. Tak samozřejmě nechceme skončit bez jakýhokoliv vzdělání. Jsou takový prostě a je to jenom dobře, já to kvituji. Je velice důležité, aby ti mladí se vzdělávali neustále, aby chodili do zahraničí, aby nám přinášeli něco nového do toho Česka, potažmo Slovenska. Je to strašně důležité, je to prostě nedílná součást toho koloběhu životního. A je to těžké proti tomu bojovat. Bohužel se stává to, že musíme jednat za zády těch klubů, protože kdyby jsme to oznámili, že ten mladý půjde do zahraničí, no tak ten tu sezonu ani nedohraje, to tam vyhodí a Bůh ví, co budou ještě po nich požadovat po těch rodičích chudácích. Takže bohužel znám tady možná 1 nebo 2 kluby, kde když bych došel a dal jim to na stůl už třeba v říjnu, že dívejte se, připravte se na to, že ten mladý prostě odejde. Půjde do Ameriky, půjde studovat. Tak bohužel to jsou 2 kluby. To jsou 2 kluby a ten zbytek musíme dělat za zády a je to proti mé srsti, já to nemám rád, abych to nejraději řekl všem okamžitě, že jde, abych se tím chlubil, že jde, že jsme ho tam dostali, že jsme prostě tím mu pomohli, nejenom ten klub, ale i my prostě dohromady, že jsme to zvládli, aby jsme potom nalákali další a další šikovný kluky, potažmo holky. Ale tohle tady nefunguje a těžko říct, co s tím udělat. Teď vyšel před týdnem článek s panem Rudíkem, že bych chtěl zase něco propojení se školou, jako to mají ve Švédsku, ale upřímně tady v našich podmínkách, kdyby chtěli vytvořit něco, co funguje jako v Americe, nepředstavitelný. Ne v našich podmínkách. Jo, ne při tom, co oni tam všechno pro ty jedince mají. To by musel být privátní subjekt, který by do toho vložil strašně moc obnos financí, dal do toho fakt lidi, kteří tomu rozumí.
Ne tady rádoby lidi, co sedí v Národní sportovní agentuře nebo na ministerstvu. Pak lidi, kteří tomu rozumí, kteří to vystudovali a věnují se tomu. Ale jinak, nevím, těžko říct. Za mě já nevím, jak to třeba změnit. Ja to vnímam to celé ako keby celý ten case, ako sme hovorili v minulej časti o tom, ako to tam funguje a ten systém je nejak nastavený. U nás to tak nie je a myslím, že ani v Českej republike to tak nie je, aj keď tam ten hokej je trochu lepší ako na Slovensku z môjho pohľadu diváka. Ale to som chcel povedať, že tie kluby by mohli byť hrdé na tých hráčov, keď ich poslali niekde a raz môžu hrať NHL a môžu povedať, že áno, oni hrali u nás, vyrastali u nás, my sme ich tu naučili počulovať, my sme ich tu naučili základné herné taktiky a teraz sú v Detroite alebo niekde hrajú. Ale to je v princípe, si myslím, že je to v ľuďoch. To je tá mentalita, tí ľudia, proste ich nastavenie je také, že je úplne odlišné ako v zámori a proste tie podmienky sú tu iné. Nikto sa nezamýšľa nad tým, každý bude vyhrožovať hráčovi, ale nezamýšľa sa nad tým, čo môže urobiť inak, aby ten hráč tu ostal. Pretože to nestačí stále hovoriť, že to sa nedá, to sa nedá. To všetko je možné. Tie systémy existujú, tie pravidlá existujú, tie procesy sú nastavené vonku a na tých ľuďoch možno je len to odpozerať to, čo je na tom najlepšie a zobrať si to a aplikovať to na daný región. Určite sa to nedá urobiť tak, že zoberieme to z Ameriky a skopírujeme to jednak iné. To tak nefunguje. Ne, to nejde. To nejde. Ale říkáš to dobře. Můžeš to simulovat. Říkáš to dobře, ale tomu se říká práce. Je to práce navíc, ona bolí. Jako, která tady nefunguje a za mě bohužel je takový, jaký jsme, čím jsme si prošli v historii, ať už v dobách Československa, můžeme jít ještě dál. Bohužel tady cokoliv navíc je špatně. Jo, tady prostě ti kluci, ať už to jsou hokejisti, ať už to jsou volejbalistky, bohužel oni slouží fakt jenom, to je prodej masa. To je jenom číslo na výplatní listině. Jím je jedno, co ten kluk bude dělat ve 30, v 35, ve 40. Jestli bude bez školy, jestli bude blbec, jestli bude prostě bez zaměstnání, jestli bude invalida na vozíčku, protože ho kompletně zničili v 18. Jím je to prostě jedno. Těm, co tam sedí, jim je to úplně jedno. Což mě strašně vadí. Mě to lidsky strašně vadí, protože mám největší radost, když potom můžu jet na tu graduation toho jedince. Nebo teďka, když ty holky sleduju, s kterýma jsem pracoval, bylo jim třeba 19, 18 a teď už jim je třeba 6, 7, 28. A teď vidím, kam až se dostali. Jaký jsou lidsky osobnostně, jak se jim daří. Kdykoliv můžou ukončit tu volejbalovou kariéru, basketbalovou, jakoukoliv a dostanou zaměstnání, super zaměstnání za super finance. A můžou to předávat zase dál a dál. To je za mě obrovská výhra v tom životě. Mít ty dvoje dveře, mít je neustále otevřený a mít za sebou takovýhle vzdělání, takovýhle zkušenosti. To je prostě neuvěřitelné. Já se vrátím vlastně k tomu, co si Lengy říkal o tom, jakoby, že ta motivace nějaká NHL a tak dál. Ale já jsem na pár těch jakoby, školách byl a organizacích. A samozřejmě jsou na některých ty hráči, kteří jsou tam vyfocený v drzech NHL a mají v rukou Stanley Cup, jo, nebo olympijské medaile a tak dál. Všude jsou nějaké vývězky. Ale nedílná součást vlastně tady těch jako historických jako projevů a vlastně té prezentace těch úspěchů jsou i hráči, kteří vlastně nedošli do NHL, ale dostali se z té prep school na skvělou univerzitu. Ať už to byla D1 nebo D3, ne všichni můžou jít. Jasně, ale oni i tyhle ty tváře, tyhle ty příběhy tam prezentují a jo, co chci říct, oni neprezentují jenom ten největší úspěch. Oni prezentují i ty ostatní hráče, nebo ty lidi, kteří tam prošli. Všechny ty alumni, co byli úspěšní. Jo? A jsou tam i zmíněni lidi, kteří nešli tou cestou nakonec jako toho vrcholového sportu, ale jsou kardiochirurgové, jo, nebo psychologové, nebo právníci skvělí. Bankéři. A jsou tam napsaný prostě. Tam je taky vývězka cti, že ano, tady ty nešli tam, ale tady ty šli doleva, šli tou studijní cestou až úplně do konce. A podívejte se, jako, to byl poradce prezidenta. Tam byl prezident, jo, jako Spojených států tam studoval. To normálně se na to čuměl jak prase na vrata normálně. Jo. Ono to tak je, já jsem studoval ať už v New Hampshire nebo na Floridě a měl jsem kolem sebe lidi, kdy mý spolužáci byli synové senátorů, další můj spolubydlící dokonce v té době v New Hampshire, tak jeho rodina 4. nejbohatší v Latinské Americe, jo. Vlastnili Bolivijskou národní banku a tak dále. Jo. Prostě to jsou takovýhle story, i k čemu se ten jedinec v tom zahraničí, v té Americe dostane na té vysoké škole, že jo, pak samozřejmě
můj nejlepší kamarád z týmu Švéd, tak pochází z královské rodiny. Taky pěkně. Jedem do Švédska. takže to jsou neuvěřitelné příběhy. Jo. Je to takhle nastavený a hromada těch mých spoluhráčů, nebo co já jsem znal, kluky z D1, holky z D1, prostě místo toho tady by měli neuvěřitelnou třeba kariéru v Evropě sportovní. Ale oni si to spočítají 1+1 jsou 2. OK, tak tohle, my už jsme si něco prožili tím sportem, ale už nám to prostě nedává smysl. Tady máme druhou nabídku, tady třeba do nějakého korporátu, kde můžeme něco budovat, dostaneme vlastní část, kterou budeme moct vytvářet, nebo se na ní spoluúčastnit a prostě zvolí tu variantu, protože můžou. A zase jsme u toho, to je to nejhezčí, co těm dětem ty rodiče můžou dát v tom mladistém věku, kdy ještě oni sami neví, ale já už trošku vím, kam se můžou posunout, kde můžou být v těch 35, ve 40. Já budu strašně rád, když na tom budou pracovat ještě i další lidi a pak se budeme dívat za 20 let, kde já tady pracuji s klukem, který mu je 16, za 20 let se na něho podívám a budou mu někde vyvěšovat dres, jo, třeba. To je taková ta náplň té naší práce, co my děláme. Áno, veľa ľudí asi nevnímá ten čas ako, tak globálne. Hráč hrá hokejová kariéra koľko? 5 rokov, 7 rokov, ale celý život má 70, 80, 100 rokov. Proste. A čo tých zvyšných 80 rokov bude ten hráč robiť? Alebo ten človek? No, ale jsou to ti jedinci, jsou prostě, to jsou casey long-termový prostě procesy, jo, že já se dívám na to za 10, 15, 20 let, to mě zajímá. Mě nezajímá, jako co bude za rok. To je sice pěkný, že budeš v nároďáku, ale co třeba za 5? Co za 10? Co za 15? Co za 20? Jo, takže mnohdy a zase máme ty vztahy takhle úzký, ale bohužel se setkáme s tím, že ti mladí prostě sami očekávají, že my za nima přijdeme a vlastně jim budeme furt něco nabízet. Ne, my jedeme tím americkým systémem. Musíš chtít. Jakmile budeš chtít, tak ti bude nabídnuto. Ale musíš ty sám chtít od sebe pracovat na sobě, dělávat se, pracovat a jít dál. Nikdo jiný to za tebe neudělá. No, to je daný. Je to úžasné, keď ten človek ide z tohto prostredia, kde väčšinou vodia za ruku, tu si sadni, tu hraj, tu toto, rob to. A príde do tej Ameriky a tam zistí, jak ten svet funguje inak a dostane tieto zručnosti a dostane to do vínka a donese si to potom naspäť domov. To je úžasné pre toho človeka. No jak jsem zmiňoval už na začátku, no to není všude růžový. Jo. Amerika není růžová vůbec. Na mnoha místech je tam prostě šílený, ale pokud se to správně nachystá, správně vybere, zase pucle, piece by piece, ti lidé ti musí věřit. Ten hráč ti musí věřit, ty rodiče ti musí věřit. Jakmile nejste na stejné lodi, jakmile to není 100%, to 99%, tak je to špatně. Áno, výhoda je to, čo si hovoril prednedávnom o tom, že skutočne vieš poradiť tomu hráčovi, kam má ísť podľa tých jeho kvalít a jeho zamerania, aby hral, aby proste si užil ten hokej alebo tú štúdium, ktoré tam môže absolvovať, aby to bolo robené na mieru. Takže to je to. Ja, ano, ty se můžeš snažit to dělat na míru, chystat to na míru, ale bohužel v dnešní době sociálních médiích a že se holky, kluci předhání, kdo dá dřív fotku, že byl draftovaný, že byl tam a řeší se to jenom podle názvu. Teď se budeme bavit o těch školách, jo, že já jdu na tu školu, do toho juniorského týmu. To je špatně. A ti kluci si tomu, a ty holky si to musí uvědomit. Ty rodiče potom nemůžou chtít, my chceme jít cestu Martina Máši. My nemůžeme chtít, ne každý může jít cestu Viktora Šámala v hokeji a tak dále. Jsou prostě jedinci, kteří to mají nějak nastavený. Jsou na tom v tom daném bodě takhle a dostanou se za x let tam. To nejde prostě dělat na každém hráči stejně. A já jsem strašně upřímný, což mi hodně škodí v tom životě a v té profesi, co dělám. Tak já to i těm klukům a holkám říkám na rovinu. Prostě na to nemáš. A smíř se s tím, protože v Americe oni tě tam za první nevezmou. A za druhý prostě to tam dostaneš hnedka hozený. Tak já je na to upozorňuji a říkám jim prostě buď opatrnej, buď trpělivej. Prostě čekáme na to nejlepší, co tobě bude sedět nejvíc, co bude tobě ušitý na míru. Pracuj a prostě makej na sobě. Ne, že prostě si rozmyslíš, že tady najednou se ti chvilku daří a prostě najednou se vidíš tam a tam, tak absolutně není. To je další, prostě ta Amerika tě dostane hodně rychle do obrazu, jak to reálně je a já si myslím, že je dobrý, když se už o tomhle bavíme, se dostat k té otázce, jak moc je náročný se dostat s hokejem na americkou univerzitu. V dnešní době strašně těžký. I díky tomu, že třeba oproti volejbalu nebo basketbalu těch škol je minimum, třeba nějakých 60 programů, oproti 320.
Teď je teda super, že zvýšili počet stipendií u mužského a ženského hokeje, takže hokejisti už mají na tým 26 stipendií a mají povolený roster 26 hráčů, takže dejme tomu, pokud ta škola má finance to ufinancovat, tak můžou mít všichni v tom týmu plný stipendium. A k tomu ještě, že prošlo před pár lety name, image, likeness pravidlo, tak v dnešní době u hokeje ještě tolik ne, ale já třeba podepisuju holky na univerzity nejenom za plný stipendia, ale už i za plat, takzvaně za plat. Teď už není problém dostat holku s basketbalem nebo s volejbalem na školu, a kde dostane třeba za rok $40,000 nad rámec toho stipendia. Mm-hmm. Takže ono, bohužel, český, slovenský kluby, sorry, ale teď už jim nemůžete vůbec bránit v tom, aby odcházeli, protože oni vás ještě přeplácejí na ten rámec. Nejenom, že mají to vzdělání zadarmo, ale oni jim ještě zaplatí letenky a dostanou 40, třeba dám příklad, 15, 20, 30. Oni jsou takhle schopni, pokud ten jedinec na to má, tak jsou schopni ho takhle ještě zaplatit. Ano, což je naprosto dokonalý. Jo. Teďka nejvyšší za loňskou sezónu, nebo ještě za letošní, co je školní rok, ale loňskou fotbalovou, tak nejlépe placený sport v NCAA měl plat $3,5 milionu. Americký fotbalista z Colorado. Adhra. Je to vidět a je to pěkné, ale určitě to je kladené a nějaké podmínky. Jasně, bez debat. Je to prostě mužský hokej NCAA D1 náročný. Pokud ten kluk neprojde, samozřejmě není to podmínka být v reprezentaci, ale jakmile tam ta mezinárodní zkušenost je, tak je to super. Čím dříve odejde do Ameriky, tím lépe. Ať už si každý povídá, co chce, ale když ten kluk hraje ve Švédsku, ve Finsku, prostě nemá na tom zápase, nemá na každém zápase x scoutů, ať už z NHL a tak dále. Prostě toto není. Jakmile ten kluk už je v tom systému na těch středních školách, tak já na to kluky upozorňuji. Kluci, ta sezóna, ta high schoolová i ta univerzita je strašně krátká. 35 a 30 zápasů. Na každém zápase, věřte mi, vsadíme se, bude nejméně 5 až 10 scoutů. Na každém zápase, ty prostě v každém zápase musíš podat 100% výkon. Není to tak, jako že tady vyjede Sparta do Přerova nebo do Poruby nebo na Kladno a tam jim nasází 10 a je to úplně o ničem. Tam prostě všechny ty zápasy, 35 a 30 zápasů je 100%. Masakr, do mrtva, 100%. Jedno špatný dojetí na střídačku, jeden špatný body language, už to vidí. Pak ti skauti jdou, ať už z NHL, z NCAA a jdou a toho trenéra se ptají. No, oni se ho neptají na to, jak je na ledě. To všichni vidí, to všichni vidíme. Oni se ho ptají, jaký je mimo led. A v tom je obrovský rozdíl i v té výchově, co já vychovávám kluky. A nebo co vychovávají jiný agentury ty kluky. Stalo se mi to teďka několikrát, ať už to bylo v USHL, ať už to bylo na středních školách, ať už to bylo na univerzitě. Ten přístup, oni se na to strašně dívají. Ja sa chcem opýtať na tú jednu vec, a to je to štipendium, keď tomu hráčovi je priznané to štipendium, že má na to nárok, je dobrej. A teraz, ako to je? Má ho priznané natrvalo, alebo sú tam nejaké podmienky, ktoré keď nesplní a tak ďalej? Natrvalo to není, ono se to zase celý změnilo, teď je NCAA a tomu říkám Wild West. A dřív se podepisovali, vždycky hlavní podpisovací termín byl kolem 10. 11. listopadu, se podepisovalo NLI. A teď se to změnilo, teď už se regulárně podepisuje jenom dejme tomu kontrakt s tou školou na to přiznaný stipendium, takže dejme tomu, že na tom kontraktu je uvedeno, že máš $50,000 na školní rok 24, 25, 25, 26 a tak dále na ty 4 roky, ale není to daný, že to budeš mít, protože tam jsou další faktory, faktor číslo 1 tak je škola. Jakmile si nebudeš držet to celkový GPA, průměr známek za ten semestr a ten rok, tak nehraješ. Můžeš být Crosby, můžeš být McDavid. Pokud ty známky nemáš, nechodíš do školy, tak nehraješ. Je to jednoduchý. Jednoduchý jako facka. Nehraješ. A pak při nejhorším teda případě, jak ti to stipendium vezmou a čau. Takže to je faktor číslo 1, tak jsou známky. Prostě musí chodit do školy, musí mít známky. A pak faktor číslo 2, tak je ta výkonnost. Jakmile ta výkonnost bude stagnovat, nebudou se tomu věnovat, budou strávit více času na TikToku a tak dále. Čau. Tady je dalších desítky tisíc vlčáků, kteří si to místo rádi vezmou. Takže to není tak daný, že ty jdeš a máš to na 4 roky daný. Je to rok po roce, sedíme a řešíme to dál. Plus samozřejmě do toho jsou i faktory, že třeba díky transfer portálu ve všech sportech, tak mnohdy chodíme i po 2 letech na portál, aby se ti holky nebo kluci podívali jinam. Je to zaujímavé a dosť tvrdé, čo si povedal, to je dosť hardcore, akože je tam ten človek, ale proste
stále tam visí tá hrozba a oni musí byť pod tým tlakom. Jo, musí a jak říkám, pokud se chce dostat s hokejem na D1, tak ta cesta je prostě náročná, je dlouhá. Ja sa chcem opýtať, hovorili sme mimo lat, hráč špičkový, dáva góly, má dobrý body language, všetko proste tak, ako je. A aká je tá psychika toho hráča? Stretávaš sa, že sú v pohode tí chalani, alebo majú svoje problémy, alebo ako to je proste s tom súkromí, jak prežívajú tí hráči to súkromie na to kampusu? Proste, když jsou na univerzitě nebo na střední škole? Já si myslím, že úžasně. To je za mě to je sen každého toho kluka tam být a žít si to, odejít v 15, 16 od mámy a teď tam žít na tom kampusu a mít tam ty děvčata kolem sebe a prostě být ta hvězda na té střední škole. To je naprosto dokonalý, to je fascinující, celá škola prostě přijde, jede každý týden v té sezóně, jeden zápas hraješ venku, jeden doma, všichni přijdou, teď se tam rozdívá horká čokoláda, marshmallows a tak dále, prostě přijdou kantoři, pak ty dojdeš do hodiny v pondělí a učitel z angličtiny s tebou řeší, jak zhrál, jo. To je naprosto fascinující tam dojet potom na ty zápasy středoškolský, takže za mě ti kluci jsou já je chci mít neustále pod tlakem. Neustále do nich tlačíme, ale musíš bodovat, musíš hrát na 100%, nesmíš vynechat střídat. Prostě nesmíš udělat takovýhle jakoby zásadní chyby, musíš, jak pracuješ mimo ten let. Chodíš na rehabku, děláš to, já jsem s nima, dejme tomu, v denní komunikaci, kdy tohle řešíme, já jsem na ně jakoby tvrdý, aby fakt byli pod tím tlakem. Protože potom tam je to procento mezi úspěchem a neúspěchem prostě strašně malinký, jo. Takže ty musíš být pod tím tlakem, aby ses potom, pokud to směřuješ na tu D1, ale i na D3 potažmo i do Achy, což je další univerzitní soutěž, tak musíš tohle v sobě mít. Tu práci, kdy ty kluci tady prostě, bohužel tak je to nastavený, kluci tady po zápase jdou večer, bar, pohodička, diskotéka, to, ženský a tak dále. Tam to ti kluci nemají, za prvý, protože jsou zavřeni na těch kampusech, takže tam prostě na té střední škole jako to není, jsi v Praze, tam jsi uprostřed lesa, kde je teda nádherný kampus, ale tím to hasne. A nebo na té univerzitě samozřejmě tam už je to trošku jiný, tam už samozřejmě jsme si to mimo sezónu užívali, jo, tam to takzvaně tepe. Ale i tak prostě během té sezóny, tak ty nemáš čas na nic jiného, než jít do haly na trénink, do školy, do haly a večer do knihovny se učit. Do toho, když někam lítáš, cestuješ, tak máš zadaný domácí úkoly. A neustále seš v tomhle procesu. Samozřejmě, jak to skončí a už nemáš sport a máš volno, tak samozřejmě college party jsou vyhlášeny, to je nádhera. To bych chtěl prostě, aby to taky zažil každý z těch mladých, jak má vypadat pořádná house party. Já mám ještě myšlenku jednu. Myslím si, že by bylo dobrý, aby zaznělo, že vlastně my se neznáme jenom tak, jako jsme se potkali a poznali jsme tě, ale známe se dlouho a vlastně minulý rok na jaře jsme byli společně na showcaseu v New Jersey a na nějakých vizitech a vlastně v téhle sezóně, to znamená v květnu nás čeká další akce. Jestli by si ze svého pohledu jakoby toho šéfa mohl říct něco o tom minulým a i o tom, co vlastně nás společně čeká v letošním roce. Určitě, já strašně rád se o tomhle budu bavit, protože jak jsme to zmiňovali na začátku, tak jak jsme se bavili, já to dělám trošku jinak, já s těma mladýma i předtím, než vůbec nějakou školu podepíšeme, tak tam spolu jedeme. Vybereme třeba u toho hokeje na ty střední školy, vybereme 2-3 školy, sedneme na letadlo, nebo já jsem v Americe většinou podzimu a jara. Oni za mnou přiletí, já ji vyzvednu a jedeme si projet ty školy. Pak na konci dne si sedneme a řekne, hele, tak co, kde se cítil ty nejdu. To je další obrovská chyba, dělat nějaký ty rozhodnutí, aniž by ten člověk tam letěl a podíval se na to, protože já můžu říct něco, na internetu to vypadá pěkně, na videích, ale pak ta realita je naprosto odlišná. Takže já jsem měl dlouho v hlavě, že bych chtěl vyvízt takhle jakoby výběr československých kluků do Ameriky a na nějaký showcase pěkný. Ale spojit to, aby to nebylo zase jenom hokej, ale spojit to s tou akademickou částí, že to je pro kluky, kteří chtějí studovat, je to určený pro ti, co prostě chtějí touhle cestou a spojit to s těma školama. Bohu dík se to podařilo, konečně byl covid a tak dále a konečně minulý rok jsme vyjeli do Jersey, cca na nějakých 7 dní a v rámci té tour a toho showcaseu tak jsme byli jsme na Yaleu se podívat, přímo v hokejovém zázemí na hale, ukázat jim, jak to funguje, měli možnost si ošahat to prostředí, kde kluci z Yaleu
studují, kde hrají, jaký mají zázemí, měli možnost mluvit s trenéry jim to řekli, jak to funguje, jak se dostat na Yale. Pak jsme byli na Sacred Heart University, SHU takzvaně. Za mě asi teďka jeden z nejlepších zimních stadionů na univerzitách. Nová aréna, neuvěřitelný zázemí, všechno nový zázemí, který nemají ani v NHL týmy. Tam měli zase tu stejnou možnost. Pak jsme byli na Quinnipiac 2 roky dozadu, vítěz celé NCAA. Zase měli možnost se potkat s koučem z Quinnipiacu, měli možnost si sednout v kabině, jít na ledovou plochu, měli možnost poznat, jak to funguje na té univerzitě, měli možnost se potkat s jejich kondičákem, což je vlastně asi jeden z nejlepších kondičáků vůbec na světě, co má pod sebou Curryho a spol, jo, z NBA. Musím říct, že mám s ním společnou fotku a on je int. On je int, co měří asi 1,60 m. A to byste si jako představili, že si od něj koupíte něco na nějakém trhu a ne, že je odborník na kondiční trénink. Jo. Opravdu ale kluky z univerzita, z NBA, z NHL. Neuvěřitelná aura. Jo. A bylo krásný, že těm klukům, že ti kluci měli možnost posilovně přímo během toho jeho tréninku to vidět, jak to funguje. Jo, přesně. A měli možnost od něho slyšet, jak mají pracovat. A tady už není co víc, ten kluk by měl slyšet. To je prostě to nejvíc, co já mu můžu sám nabídnout. Tady už nejde, co já bych vám víc dal. Tohle je to nejvíc, co vy můžete dostat. Pak už je to na vás. Pak jsme byli na Quinnipiacu, pak jsme byli, já už ani nevím, kde jsme všude byli. Pak jsme byli ještě na středních školách, objeli jsme střední školy, zahráli jsme si ten showcase. A na showcaseu byl takový, bych řekl, takový průměrný, nebylo to úplně pro ty kluky směr NHL nebo D1, ale nevěděl jsem úplně, co od toho čekat, takže jsem nechtěl hnedka naprat, ani by mě tam asi nevzali poprvé na nějaký větší, tak jsme jeli do toho Jersey, tam ale super seznámení, protože to všechno probíhalo v rámci NHL týmu New Jersey Titans, takže okamžitě vytvoření těch přátelských vztahů a hnedka další možnosti pro ty kluky, co si je tam vybrali během toho showcaseu, týmy z okolí, z NA, z NCDC a tak dále a dá se říct, že 80% toho týmu tam pak už v Americe zůstalo na tu další sezónu, takže obrovský úspěch z tohohle pohledu a ti kluci, co se tam nedostali v sezóně 24-25, tak tam bylo teďka 25-26. No a pak třešnička na dortu byla poslední den, jsme dostali pozvánku od Prep School z New Yorku, aby jsme si s nima zahráli scrimmage. Aby kluci viděli tu realitu, když proti jim nastoupili 0-6, 0-7, 0-8 kluci z té Prep School. Tak bylo to hraný na 2 poloviny, tak první polovinu zápasu vůbec netušili naši kluci, která bije. Ta rychlost, hrálo se 4-4. Vůbec nic. Pak naštěstí trenér a prostě Steph tomu dal nějaký řád v druhé polovině a už to bylo vyrovnaný a dokonce jsme s nima i remizovali. Ale byla to nádherný střed s tou realitou, kdy prostě oni tady třeba i haní ten středoškolský hokej. Tak vůbec není, tam jsou prostě kluci, kteří vážně potom jsou komitlí, když se budeme bavit třeba o Cushingu, jo. Ti mají v týmu teďka 13 nebo 14 komitů do D1. Když se budeme bavit o Dexteru, od Kimball Union, od Holderness, to jsou všechno školy, které mají v sobě v tom týmu, na tom rosteru nejméně třeba 5 D1 komitu. Kdo to tady může říct z českého dorostu nebo juniorky, že má v týmu komitlýho kluka do D1? Takže to bylo nádherný. Co jsme tam prožili, bylo to náročný, bylo to poprvé, ale zvládli jsme to. No a já jsem se rozhodl, já jsem střelec, takže ještě než navážeš, tak chci říct jenom jednu věc. Děkuji za ten kredit, za toho trenéra o té přestávce, že to jsem byl já, že samozřejmě já jsem nejlepší. Nicméně, ne, kluci si na to zvykli, ale jedna věc byla jako tam důležitá, že vlastně ten trenér nechtěl hrát 5-5, ale chtěl hrát 4-4 z toho důvodu, aby ty hráči opravdu ukázali ty skills na tom malém hřišti, aby tam museli brát ty rozhodnutí na sebe, aby museli chodit 1 na 1, aby tam nebyla tolik výpomoc nějakých přihrávek a on to řekl před tím zápasem, hele, já je chci vidět. Jako. Tohle to je zase pro nás nějaká možnost otevřeného scoutingu a když to bude dobrý, tak si tady někoho necháme. Jako, jasně, tak to bylo samozřejmě i z jejich pohledu. To jsem chtěl, aby zaznělo. Ne, určitě, super dodatek. Protože jako my jsme se tam bavili před tím zápasem i s tím direktorem pro hokejové operace a on se ptal už na ročníky 2012. Jasně. A my tam měli kluka nejmladší 2009. Jo, to jako takhle daleko oni koukají. Takhle daleko oni jsou, no. Ne za 1 rok, za 5.
teď se řeší 2 desítky, 2 jedenáctky, 2 dvanáctky. No. A já tady řeším 2 šestky. Každopádně, abych se k tomu vrátil, tak to bylo úžasné zakončení, protože kluci to viděli a měli možnost si to vážně ošahat. No a letos jsem, jak jsem zmínil, jsem střelec, řekl jsem, že letos to bude tour na steroidech. Dáme to obrovský, poletíme na 10 dní a poletíme do toho hubu, toho college hokeje, a to je ten East Coast, to je Hockey East a to je prostě oblast Bostonu, Rhode Island, New Hampshire, Maine, Vermont, to prostě tady je college hockey. Tohle je hub pro college hockey, kde prostě ty NHL týmy jezdí, ti jejich skauti a tady odsud tě rekrutují. Takže letos letíme do Bostonu, jsme pozvaní na pre-draft showcase, který se bude hrávat v oblasti Foxborough, kde sídlí New England Patriots. A teď kecal bych, ale cca 80 až 100 týmů, hraje se to já nevím na kolika ledových plochách, ročníky 06 až 09 a cca 200 scoutů, NHL, NCAA, USHL, NCDC, NHL, BCHL, OHL, všechno, všichni na jednom místě, což je obrovské, to je tady taky už pro ty kluky nejde nic moc víc udělat. A k tomu hrajeme 2 přípravný zápasy, scrimmage hrajeme proti Holderness, což je za mě top 10 programů středoškolské v Americe, a proti New Hamptonu, oba 2 zápasy hrajeme na New Hamptonu. Kluci budou mít v rámci toho i tour, sezení s učitelama a tak dále, kompletní, a večer se bude hrát zápas exibice. New Hampton to stejný, taky jedna z těch top možností, kam se jde vydat v rámci středoškolského hokeje. A poté budeme trénovat, chystat se na showcase a budeme jezdit na takový třešničky na dortu, jako je University of New Hampshire, Boston University, Harvard, Merrimack, Dartmouth, pak jedeme i na Brewster, další středoškolská škola, takže kluci zase z toho budou mít podle mě zážitek do konce života a uvidí, kde je ta realita a kam se můžou dostat. Já musím říct, že na tom prvním, v tom New Jersey, bylo krásný sledovat, jak vlastně po tom zápase ty kluci slizali z ledu. Pro nás vítězným, že jsme jenom vítězili, díky bohu, ale díky klukům hlavně. Ale oni slezli z ledu a na ně tam čekali prostě rovnou skauti z těch týmů, z těch juniorek a z těch škol a rovnou si s nimi dělali pohovory, což je u nás vlastně jako nemyslitelný. Jo. A si představ, že by v Trenči nebo v Žilině na dorosteneckém zápase došel ten scout přímo ke dveřím. Osobně on tam dojde k těm dveřím do té kabiny a řekne těm trenérům, hele, já chci vidět číslo 12, 20 a 5. A ten trenér jde a zavolá je. To kdybys tady udělal, tak toho skauta zastřelí nebo zakopou někde za tam. A tam ti trenéři z těch středních škol prostě jdou a jasně, pojď, koho chceš vidět ještě. To je normální naprosto, neuvěřitelný. Absolutně. Proto v showcase, ale já chci říct jakoby ten můj prožitek, protože já jsem je viděl, ty kluky, jak některý zastavujou a některý nikdo nezastavil. A některým to trvalo třeba 30 minut, než došli do kabiny. Než jsme si jako zabouchali týmově. Jo? I já jsem se musel jako o to oprostit, protože jsem taky to neznal. A taky jsem pak dostal teda 2-3 nabídky, jo, a pro mě to nebylo řešitelný, protože mám rodinu a tak dál, bylo by to složitý, bylo to krásný, samozřejmě to slyšet, že někdo je o mě má zájem, jo. Ale ty kluci, který vlastně po tom prvním zápase neměli nic, tak v tom druhém zápase si vytrhali nohy ze zadků, aby ukázali, že tam jsou, a nakonec vlastně jako nabídku dostal úplně každý, alespoň jednu, jo, což bylo skvělý. A jak říkal Milan, spousta jich dostalo prostě opravdu možnost tam být a jsou tam, a ti další prostě mají možnost letos a některý prostě nemají, jo. To je ten život, ale to bylo prostě úžasný vidět tu motivaci, jo, najednou prostě, ty vole, já nikoho nemám. Tam stojí půl hodiny, ty vole, jo. Áno, je to presne o tom, čo sme sa tu hovorili, o čom sme sa rozprávali, v podstate tých chalani sa stretnú s realitou. A tá realita je taká, nemáš na to. A niekto ti to povie, proste povede ti to tak, že proste nikto sa s tebou nebaví. A ten človek sa vráti späť a potom je doma a môže o tom premýšľať, že skutočne môže robiť niečo iné, alebo proste trénovať viacej, alebo makať na sebe viacej, alebo ísť na ďalší showcase, aby to ukázal. A chcel som ešte spomenúť jednu vec, ktorá sa týka, ak ktokoľvek to počúva tento podcast a chcel by vedieť viac, alebo chcel by priamo kontakt
tak kľudne napíšte na náš Instagramový profil Backcheck, alebo nájdete si na stránku backcheck.cz. Napíšte e-mail, čokoľvek by ste chceli vedieť, prípadne sa stretnúť s Milanom, prípadne kýmkoľvek a vedieť o tom viac. Píšte. A ještě jedna věc. Milane, už to máš postavený ten tým? Už je to hotový, anebo ještě máš nějaký otevřený spoty? A nebo je někdo navíc? Kdo je za hranou nebo na hraně? No, pojďme je dostat pod tlak, ty borce, trošičku. No, upřímně, letos, kdybych postavil 2 týmy, jak jsem naprosto v pohodě. Ale já chci i ten tým letos poslat jako nabouchanej na steroidech, takže jsem se nebál. A máme tam kluky z repre 16, 17, 18, slovenských, českých, kdy prostě ví o té šanci a chtějí si to prožít. Útočníky, hoši, tam se musíte bát ještě o svoje místo, protože tam jich je fakt hodně, tam je přetlak. Ale aktuálně asi hledáme poslední 2 dílky od té skládačky, kdy si nejsem úplně jistý těmi, co tam jsou, ale hledáme jednoho obránce, jednoho golmana, ale to jsou poslední 2 dílky, co hledám, aby ten tým za mě byl, aby mohl dojít daleko, protože cíl je se dostat do finále, do neděle a hrát finále a ukázat se před všemi těmi skauty, aby kluci měli další možnosti do budoucna. Takže to jsou poslední 2 dílky do té skládačky a doufám, že ten trip bude úspěšný, 2. května odletáme. Keď si vyberáš hráčov, čo je dôležitejšie? Tie tabulkové výsledky alebo tá osobnosť toho človeka? Obojí. Já se víc dívám, jako když tam bude kluk, který bude mít 60 bodů, ale prostě si s ním já sám nebudu rozumět, tak do toho nejdu. Do toho nejdu, i takhle odmítám lidi a bohužel je odmítám i během té spolupráce, protože prostě jakmile vidím, že to nefunguje, tak čau. Já si s ním musím rozumět, jak s těma rodičima, tak s těma klukama. Takže se dívám na to, jaký ti kluci prostě jsou osobnostně, jestli se podřídí tomu systému a jestli já si rozumím s těma rodičema, prostě na rovinu si to řekneme co a jak a nebudeme chodit kolem horký kaše. Takže obojí. Bych odpověděl na tvoji otázku, tak obojí. V podstate si taký filter toho, čo ty prostě rovno vyhodnotíš a dáš jasnou odpověď. Ano. Já nechci mít jako 100 klientů, já chci mít 20, 25 maximum, s kterým asi rozumím a kterým se můžu věnovat na 100%. Tady to má význam. Přesně tak. Mohl by sa vám povedať nejakú zaujímavú príhodu v scoutingu? Niečo extrémne, čo sa stalo? No, pár jich samozřejmě mám. Já jsem objel skoro celý svět tady díky tomu, protože od těch začátků jsem se snažil... Jsou tam akce na Key West, ale to se nedá. To ne, to je... Tady jsme i Andrej. ale mám třeba ještě když mohli působit Rusové a Bělorusové na mezinárodních turnajích, tak mám z roku 2018 z mistrovství Evropy do 20 v beach volejbale z Bádenu, z Rakouska, tak mám zážitek s běloruským trenérem. Už dlouho jsem si dopisoval s běloruským párem, kterým bylo tenkrát 18, byli v posledním ročníku střední školy, já jsem je hrozně chtěl do Ameriky, byly strašně zajímavý holky a sami chtěli. Věděli, že prostě tam z toho systému je to drsný. No a tak jsem tam byl a tenkrát jsem asi zavařil i já hodně, že jsem prostě stál a díval se na jejich zápas. Oni hráli na nějakým bočním kurtu a po zápase jsem si s holkama plásnul a pozrel jsem se, jak se mají, jestli si pak můžeme někde pokecat. A samozřejmě ti trenéři ví, kdo jsem, jo? Ti trenéři ví, proč tam jsem, co tam dělám, jo? Že prostě tahám směrem do Ameriky, chci je poslat tam. Tak trenér jako mě pozdravil taky, a já jeho taky, no a pak holky zašly za mě do stanu a spustil se řev. Samozřejmě ten jazyk není zase jako tak odlišný, tak že prostě skončili, že už se v životě nedostanou z Běloruska, že takhle si zavřeli kariéru jakoukoliv a že budou rádi, že když nepotrestají jejich rodiče. Jo. Byl naprosto šílený střet s realitou. Takže to jenom takhle, co se týče toho Ruska a Běloruska. A pak mám samozřejmě zážitky, tady ty různé mistrovství Evropy se samozřejmě hrají na šílených místech. Mistrovství Evropy do 18 v beach volejbale zase, tak se odehrávalo na Lipárských ostrovech, jo, na vulkánu a dostat se tam, tak člověk jako tam musel letět na Sicílii a pak trajekty, no a mně se stalo, že mi ty trajekty ujeli
a musela mě zjistit rybářská loď. takže já jsem se regulérně plavil jako scout pro americké univerzity na rybářské lodiny na Liparský ostrov, abych zhlédl mistrovství Evropy. Takže a jak říkám, tam těch příhod ještě z Ameriky, jak to nebudu vůbec komentovat, jo, kdy jsem se zbalil, když byl v roce 2000, to bylo 2020 nebo 2021. Po covidu, tak jsem se zbalil a přicházel hurikán na Floridu a díky tomu, že moje působení, můj hub je na Floridě, tak jsem utíkal před hurikánem a během toho jsem si udělal takový krásný výlet, jsem vzal auto na Floridě v Orlandu a skončil jsem u mexických hranic McAllenu. Celý jsem to jel na zátah autem tam a naspátek a vlastně během té cesty, kdy já jsem utíkal před tím hurikánem, tak jsem se zastavoval škola by škola, jo, takže jsem se zastavil na University of Florida, na FSU, jo, v Tallahassee, pak jsem si dal Alabamu, jo, pak jsem si dal Tulane, University of New Orleans, jo, LSU v Louisianě, pak jsem si dal Houston, Rice v Houstonu a tak dále a skončil jsem dole v McAllenu, kde jsem zrovna tenkrát měl i hráčku, která tam hrála na UTRGV, volejbal D1 a tam jsem se setkal zase s takovou tou stránkou, které se člověk moc nebaví, jak to funguje na těch hranicích s Mexikem. Áno. Ako sa ti žije na Floride? Povedz, aké to tam je, pretože tu s Mírom sa častokrát bavili na tom, že by sme tam za tebou zaleteli. Ne, má 2,5 chlapa. Ne. Florida je krásná, ale upřímně já mám i jiný favority. Díky tomu, co mám naježděno, tak já prostě miluji Utah. Já miluji Utah a tu přírodu, člověk přiletí do Salt Lake, půjčí si dole auto a za půl hodiny je v Park City a lyžuje. To byla olympiáda 222. Miluju Idaho, miluju Montanu, přírodu. A hlavně miluju prostě New Hampshire a Boston, který mi přiroste k srdci, protože to bylo moje první setkání s Amerikou. Kdy vlastně to je další story, kdy moje cesta do Ameriky probíhala tak, že byla obrovská bouře a já jsem měl letět do Bostonu a v Bostonu nás měli vyzvednout a odvízt nás na školu do New Hampshire. Ale to se nestalo, byla bouře, já jsem přiletěl místo toho do New Yorku a v New Yorku mi řekli čau, ale další let je třeba za den. Aha, co mám dělat? Další realita, když jsem myslel, že jsem anglicky připravený, nebyl jsem, promluval na mě černoška na letišti, dobrý, tak jo, tak jdu odum dál. No a poslali mě taxikem z JFK do downtownu, na Manhattan a tam mají na ulici to prostě, takhle to tam funguje, to člověk to nepozná, tam jakoby autobusová zastávka. Teď já jsem letěl s kufrem, s golmanským bagem, s hokejkama. Teď sám. Poprvé v Americe. Já jsem byl vyhozený na Manhattanu taxikářem u autobusové zastávky, která mě vezla do Bostonu. Tam já jsem nemohl odejít na záchod nic, protože mi to někdo ukradl ty věci na té ulici. Takže jsem tam dal normálně paní $5, že potřebují tady, co to tenkrát bylo, to bylo nějaký danky nebo něco, pro pití, vyčurat se a vrátit se naspátek. Jel jsem autobusem do Bostonu, tam jsem dojel v noci a samozřejmě nikdo o mě nevěděl z té školy, co se děje, takže já jsem si musel zaplatit tenkrát za $250 taxika, který mě odvezl na školu. Já jsem přijel na školu snad ve 2 ráno. Tam security se na mě dívali, jako odkud jsi přijel. Ten taxikář mě vyhodil, tomu se tam vůbec ten yellow cap, tomu se tam ta taška vůbec nevešla, takže já jsem musel sedět s ním vepředu. Ta hokejová taška byla na zadních sedadlech, ta golmanská, hokejky tam přeskládaný. A teď mě dali na pokoj, kde jsem neměl ani polštář, takže já jsem si vydělal svoje golmanské kalhoty a na těch jsem spal. takže to bylo moje setkání s realitou a vždycky, když potom se rodiče jako ptají, a kdo chudáčka vyzvedne na letiště a to, já se vždycky jako tak podívám a sněju se a hnedka si uvědomím jakoby to, že táta mě prostě poslal do Ameriky a bojuj. To je další věc, ta dnešní generace je strašně zíčkaná, prostě bojuj, já jsem prostě se musel starat sám o sebe. To nebylo tak, že já jsem neměl Milana, který mě tam dostal. Jo. A já jsem neměl Milana, kterým jsem mohl zavolat, napsat Milane, vyřeš to s trenérem, vyřeš to na admissions. Nikdo takový neexistoval v té době, my jsme byli jedni z prvních s Andrejem Schusterem, který hrál v D1, co jsme tam, jako já pak pár kluků z D3, co jsme tam přišli v té době. Takže my jsme byli jako fakt jedni z mála, pak třeba ze Slovenska, tam byl dřív Alexander Valentin, který ho tímhle zdravím, který tam byl v roce 90 něco na RPI, ale jinak nás tam moc nebylo hokejistů. Áno, a to je vidieť úplne na prvý pohľad aj pri komunikácii aj s tebou, odkedy ťa poznám. Odtedy viem, že si človek, ktorý sa nezastaví, dokáže nájsť riešenie a si poznačený tým systémom silno a veľmi dobrom smere, pretože... Samozrejme i tým negatívnym. Ale čo sa týka profesie, vidím to, proste ľudia, ktorí prídu, ako si to povedal,
stane sa situácia a teraz sa nerozplačú, neustanú tam sami a opustení a hľadajú pomoc, ale vedia sa sami prispôsobiť tomu systému, nájsť to riešenie, ísť do toho cieľa a ja to mám veľmi rád, pretože takisto sa to snažím robiť. Jasně, my jsme tak naučení, já jsem tam byl tak naučený, já jsem byl hozený a prostě jsem musel bojovat a i s tím, co jsem si prožil, jsem musel měnit sporty a tak dále. Bohužel se o mě tady nikde nepíše, nedělají se žádný podcasty jako o nějakých, který mají nádherný marketing, to bez debat. Áno. Ale to je tak jako jediný, co ve finále mají, protože pak ta tvrdá práce, ta se odehrává za tím oceánem. Je dobré to povedať, pretože skutočne dnes tá generácia je vychovaná, rodičia sa snažia chrániť deti, proste nedávať ich do stresu. Oni vlastne nič nezažijú celý život, lebo všetko sa postarajú rodičia a potom majú robiť sami rozhodnutia a oni na to nie sú pripravení. A to je častokrát chyba tých rodičov, pretože oni na ten život nepripravujú. Vůbec, no a pak samozřejmě dochází k tomu, že já jim to řeknu na rovinu, že prostě na to nemají, nebo že je tady chyba a najednou jsem osočený i těma rodičema, že jak si to můžu já dovolit o jejich děti říct, že prostě na to nemá, nebo že prostě udělal někde chybu. To je jednoduchý, prostě ta realita je taková. Nás je tady strašně málo. A těch vlčáků, co čeká na tu pozici, proto říkám, že to je tak strašně těžký se tam dostat. To si každý myslí, že tam na ně čekají s tím stipendiem 50-60 tisíc dolarů, což mimochodem je jenom za to školný, pak dalších třeba 20-30 tisíc dolarů tu školu stojí ten sport a pak oni musí z toho stipendia ještě odvádět daň. Takže ten kluk třeba je ročně stojí klidně 150 tisíc dolarů. A to je vážně těžký se tam dostat a přesvědčit je, aby ho vzali. To si tady málo kdo uvědomuje, že to prostě je náročné a tohle je ta realita. Áno, a preto sú takéto tripy, ktoré organizuje Showcasey, proste veľmi dôležité pre tých hráčov, aby tam išli na taký test, ako by som to povedal. Ano. A tam vidia tú realitu, nie úplne. Tam vidí tu hokejovou realitu. A pak tak, samozřejmě jsme u té druhé části, která je strašně důležitá, kde vidím obrovský ještě, kdyby se dalo s nima pracovat víc, tak je to, jak se chovají mimo ten led. Jo. Protože ti kluci dokážou být naprosto dokonalí a úžasný skill, zbruslení a tak dále, čtení té hry na tom ledě, ale potom mimo ten led, to je naprostá tragédie. Dobre, takže aká je tá message pre toho hráča, pre človeka, ktorý by chcel niekde pôsobiť? Makaj na sebe. Samozřejmě hokejová část, no ta sportovní, to bez deva, to oni ví všichni. Jo, jako makat co nejvíc, pokud mají ty rodiny ty možnosti a pokud ti kluci sami chtějí, nejsou, jak říkal Mira, lazy boys, tak samozřejmě snažit se pracovat i nad rámec toho, co třeba mají tu přípravu s tím týmem, chodit se skills coachem, ať už pro obránce, pro útočníky, pro golmany, mít svýho i třeba nějakého externího kondičáka, s kterým řešíte detaily, protože to je další obrovský detail v tom celém procesu. Jak už jsem zmiňoval, ten biologický kalendář. To jsou kluci, kteří prostě v 15, 16 jsou tak neuvěřitelně vyspělí. No a pak tam jsou kluci, kteří jsou stejně staří, no ale kteří vypadají, kdy jim bylo 12. Proto třeba tahle cesta na tu střední školu je pro tyhle hráče naprosto dokonalá. Pro ty hráče, kteří nejsou biologicky na té úrovni nebo na té reálné, kolik jim vlastně je, tak prostě tahle cesta je pro ně nejlepší. Jít ještě a prostě rok, 2 přibírat na té váze, osvalit se, dostat to i do té hlavy a potom můžou jít do té juniorky. Bohužel se stává u těch profi kluků, co mají profi agenty, že oni je střílí do té Kanady, do těch profi, teď už to ani profi nejsou, ty juniorky kanadský a ti kluci na to nejsou absolutně připraveni. Ať už po té fyzické stránce nebo po té mentální. Ten skok z českého dorostu nebo z české juniorky tak abnormální. Ano, obrovský. Obrovský, že prostě ten kluk se tomu nepřizpůsobí hnedka. Jakmile se tomu nepřizpůsobí hned, během kempu, během prvních zápasů, tak končí po 10 zápasech jako healthy scratch. A můžeme to sami vidět, kolik těch kluků se vrací nazpátek do Evropy. Protože prostě na to nejsou připraveni. A to je to, co ten agent, ten family advisor, ten manažer by jim měl říct na rovinu. Dívej se, prostě takhle to je, tohle je ta realita, prostě na to nemáš. Tady ten kluk je prostě vyspělej, ten je třeba 3-4 roky biologicky od tebe, ale ty prostě seš tady. Takže tobě dáme klidně ještě 2 roky a to je nic špatného. I trenéři na univerzitě mě na to upozorňují, ale dívej se, my teďka komitujeme fakt 2 4, příští rok budeme komitovat 2 5, pokud ten kluk je 2 7 nebo 2 8. Má čas, nespěchejte. Jo, pokud není úplně tak přeskočený, tak ho tam nech dodělat tu střední školu. My o něm víme, my ho budeme sledovat. Jo, ale tady prostě nebude připravený. A my chceme, já chci vždycky, aby ten kluk, ať už obránce nebo útočník nebo golman, aby prostě hráli první, druhá lajna, aby chytal většinu zápasu.
to třeba v té juniorce nebudou mít, prostě budou se trápit ve 3., ve 4. lajně. OK, super, jsem v OHL, jsem v Quebecké, ale co z toho? To je pro mě krok nazpátek, pro mě je lepší, když půjdu na rok na prepsku, dostanu tam za prvý do sebe ten jazyk a mám rok na to se prostě vyšvihnout. Jo. Áno, takže tá hlavná message pre človeka, ktorý nás počúva, momentálne je mladý a chce hrávať, takže máka na sebe, trénuje, stará sa o svoje zdravie, chodí do posilky, pracuje dobre v škole, má dobré známky, dobre sa učí, má dobrú angličtinu a pracuje s je humble, je coachable, je manageable, je humble a hlavne jak to si myslím, že chceš dodat, tak je tá akademická časť. Presne, akademická časť a hlavne mentálne zdravie, aby bol v poriadku a hlavne, aby bol človek samostatný. Aby bol samostatný na bežné veci, ktoré v živote človek zažíva, aby nebol odkazaný len na rodičov, aby proste sa sám kreoval. A to je ako keby taká hlavná message pre človeka, ktorý by mal mať ten základ, ktorý by potom mohli si otestovať. Přesně tak. Nedělá tu školu, ty známky kvůli rodičům, nedělá to kvůli tomu, aby dostal na konci za 500, dělá to kvůli sobě a tady by měl pochopit, že prostě každá ta známka mu může pomoct k tomu, že se dostane vejš a vejš. Oni to pak zprůměrují a i ta blbá 4 ho může z toho prostě dostat mimo, nebo může snížit to jeho akademický stipendium o pár $1000 a už to bude pro tu rodinu problém. Tady se fakt počítá každá známka. A když to takhle vidíte mladý, tak potom i se dá přizpůsobit tomu ta střední škola. My mnohdy vybíráme střední školy, prostě, které jsou ne lehčí, ale kde ti mladí dostanou individuál a kde jsou ti učitelé k ním víc vstřícnější, aby měli co nejlepší známky. Takže tohle je prostě X faktoru, není to jenom o tom sportu, je to i o tom, co dělají mimo ten let a jak se chovají v té škole. A pak, když tohle dodrží, tak mají obrovskou šanci se dostat do NCAA. Áno, som strašne rád, že to tu zaznelo, pretože je najlepšie počuť od človeka, ktorý s tým naozaj reálne robí, aby tí ľudia vedeli, čo ich môže očakávať, čo môžu získať tým pôsobením v Amerike, študovaním a tak ďalej. Že to nie je len o tej hre, ale je o tom vzdelávaní a nie v poslednej rade o výchove toho človeka, pretože ten človek potom príde hotový. A tá skúsenosť, ktorá tam je, nech tam je rok, 2, 5, 4, tak ďalej sa vráti naspäť. Stačí půl rok, fakt jak zmiňoval Mira, když se vrátí o Vánocích. A ten človek je zmení. Už je to rozdíl, obrovský rozdíl. Pozitivní. Obrovský rozdíl, je to neuvěřitelný. Já jsem se setkal s tím, že jsem tam chtěl dostat kluka v nějakým ročníku a prostě jsem slyšel názory, že proč ten pojede do Ameriky na školu, je úplně blbej. Teď má 4, 5. A já říkám, ale on není blbej. On je jenom díky vašemu systému, on je zaostalý. Vy mu neumožňujete chodit do školy, vy mu neumožňujete studovat. A pokud tam jsou předměty, jako je fyzika a tak dále, tak tady tyhle víc odborných, chemie, fyzika, biologie, je strašně důležité, aby ten mladý to slyšel, tu přednášku přímo v té hodině. Protože sám se to doučit je strašně náročný, to zvládneš, ale to je na 3, na 4, abys to pochopil. Takže ten systém mu to bohužel neumožňuje a já potom jsem strašně rád, když vidím toho mladého, on přijde do Ameriky, stačí fakt půl roku, ten kluk chodí v šolně, oblíkaný, prostě jeho to baví. On tam rád chodí a najednou to vidíš, jaký má dobrý známky, jak prostě se snaží. A jak fakt jako o tom pěkně mluví, jak prostě rád do té školy jde a vidí, k čemu to je prospěšný. Jo, protože prostě tak to je, bohužel ten systém je tady takovej a není tomu přizpůsobený. Výborně, smeruješ těch lidí k lepšímu. Kéž by tady bylo něco u nás, aby těch mladých tolik nemuselo odcházet, protože jak jsem to zmiňoval, ne pro každého ta cesta je. Ne pro každého je ta cesta vhodná jít do Ameriky. A kéž by k tomu tady byla nějaká možnost, ať už v Česku, na Slovensku, která by to umožňovala ten kluk. Tohle propojit. Áno, ja by som chcel vedieť, a možno raz budem mať v podcaste človeka, ktorý pôsobí na Slovensku alebo v Česku, ktorý by ako teoreticky mohol k tomu niečo povedať, aby vedel, alebo aby aspoň pomenoval tie veci, prečo to tu tak nie je, ale prečo sa aspoň trochu nepribližujeme k tomu, aby tie podmienky boli podobné, aby tí hráči nemali tú tendenciu, alebo proste, aby sa aj tu tie podmienky boli tak dobré, aby tu hrali, tu si užívali ten hokej, aj tu sa vzdelávali. Jak říkám, já budu strašně rád, když tady, i já už jsem se na tom podílel s několika korporacemi, s několika lidma, jo, kdy jsme chystali různé akademie po vzoru těch amerických, aby jsme se tomu trošku přiblížili. Je to na stole, můžu říct, že to je na stole, tyhle projekty tady fungují, ale bohužel stále tomu dochází finance a ti lidé na správném místě. A ono je to samozřejmě, ta zelená by se musela dostat od zhora, od poslanců a tak dále, od ministerstva, od Národní sportovní agentury, aby něco takového tady vzniklo. Je to běh na dlouhou vzdálenost a díky tomu, že tady se mění garnitura každý 4 roky,
tak je to těžký něco začít, protože ty, než se někam dostaneš, tak oni už se zase vymění. No, je na čase to ukončit a já bych chtěl Milanovi poděkovat za perfektní povídání, za spoustu informací pro posluchače a naše sledující. Nicméně já bych si přál, teda, myslím si, že za nás za oba, jestli bychom za nějaký čas, až absolvujeme showcase Bostonu, až se znovu zraním. A ten trip, to doufám, že ne. Tak aby jsme si znova sedli, ať už takhle, nebo i třeba online a popověděli si o tom, jaká to byla zkušenost pro kluky a co to přineslo dál. Určitě já budu strašně rád, jak jsem to zmiňoval, já trávím podzim a jaro, trávím ve státech s mladejma, takže potom budu určitě rád, když se třeba v létě, když budeme mít čas, se sejdeme a o tomhle si popovídáme, jak to probíhalo a jaký třeba byl celý jaro v Americe, co se tam odehrávalo za zajímavosti. Skvělý. Takže ještě jednou děkujem. Díky. A buďte nám věrní. Kluci, díky moc za pozvání. Mějte se.